to řekni. Proč já, ty to řekni? Ty tam hraješ, ne? Ty jsi tam hrál taky, ne? Ty jsi tam na plakátu. Tohle, ty jsi tam byl loni na plakátu. A ty jsi tvář festivalu. A ty jsi byl taky tvář festivalu. A ty jsi herec roku. Hmm. A to jsi byl taky, že? Loni. Tak to řekneme spolu. No, tak jo. Divadelní Flóra 2018.